Tak vítám vás a zdravím vás opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a pojďme se podívat na výklad karet. A ten se samozřejmě najde ty, kteří to mají slyšet. Tak jo, půjdeme na to, já si jenom očistím karty. Doufám, že se máte všichni dobře v rámci možností a půjdeme na to. Tak malou chvíli. Hotovo. Můžeme jít na to. Tak cokoliv máš slyšet. Cokoliv máš slyšet. Tak tahle karta se nepatří. Použij svá kouzla, Saint-Germain. Léčení energií. Otec, manžel, bratr, syn. Tak uvidíme. Použij svá kouzla, Saint-Germain. Wow. Fia. No, dobře. Tak. Jdeme tedy na to. Tento výklad se cítím, že se hodně týkám jakoby ženy. Tento výklad se týká ženy, cítím, že se to týká vztahové oblasti. A cítím to takhle. Já cítím hodně Saint-Germaina. Cítím i léčení energii. Tyhle dvě karty nejvíc, výrazně, ale nejvíce cítím tuto kartu. A když budu asi jakoby hodně brutálně upřímná, tak já neříkám, že to fakt bude výklad pro všechny. Jo, to si fakt jako nemyslím. Myslím si, že si to fakt najde jakoby hodně specifickou ženu, a která už teď nyní, jo, na tom není úplně poměrně jakoby nejlíp. Jo, a řeknu to takhle. Řeknu to tak, že ty máš ve svém životě opravdu jako muže, a velmi specifického muže, u kterého si mohla opravdu jako cítit něco mezi nebem a zemím. A hodně i cítím, že ten muž, s tím mužem máš prostě jako neskutečné jako sexuální napojení. Neskutečné. Myslím si, že takové sexuální napojení si s žádným třeba mužem fakt takhle jakoby neměla. Ale je něco mezi tebou a tím mužem, kde ty seš prostě mizerná. Jo, nejsi prostě úplně, ty nezáříš, protože v tom stavu ty se neposouváš, ty neprosperuješ, ty nemládneš, ty nezáříš, jak bys měla zářet. Jo, a přitom ten chlap, když to musím takhle říct, ten chlapík,
má předpoklady, řekněme tě, udělat opravdu všechno tohle. Ten chlap má ve své moci, ve svých rukách, tě udělat tou nejšťastnější, nejkrásnější, nejzářivější, prostě ženskou, jo, jakoby touhle verzí. On tě dokáže jakoby fakt jakoby udělat. Dokáže toto z tebe vytáhnout. Dokáže to úplně jednoduše. Ale to je to, že on je ten, který ovládá ten vztah, který ovládá i tebe, protože ty nejsi ta verze. Jo, ty nejsi ta, která září. Ty nejsi ta, která nějakým způsobem mládne. Z tebe nevychází tato aura. Jo, charizmatická, zářící, jo, ta tvoje lepší prostě verze, ono to z tebe nevychází. Jo, ano, někde tě ten muž může dělat šťastnou, nebo tě dělal šťastnou, ale dnes to nestačí, to prostě nestačí. Jo, a ty víc prostě hladovíš, ty víc prostě dneska hladovíš. Jo, a podle toho to jde i jakoby na tobě vidět v té tvé auře, v té tvé energii. A proto on je v podstatě ve tvém životě jako Saint-Germain. Protože on má tu moc, on má to kouzlo, jo, být tím tvořitelem, jo, u kterého můžeš opravdu zářet. Být v té nejlepší možné energii, vibrovat, jo, být prostě šťastná, aby ti to šlo poznat opravdu z tváře, z tvojí chůze, z jiskry, z duše. Ale vlastně děje se tady něco úplně opačného. Protože ten člověk, jak umí z tebe udělat takovou tu nejvyšší možnou verzi, tak ten člověk z tebe umí udělat tu asi nejvíc mizernou verzi. Velmi pomalu, ale velmi jistě. A víš proč? Protože já to řeknu takhle. Někde možná v paralelním vesmíru tenhle člověk z tebe by možná udělal někoho, kdo by prostě byl šťastný a zářil. Ale prostě řeknu to takhle, že tohle možná nechceš slyšet, ale vlastně to nejbrutálnější, a co vlastně dnes jakoby uslyší, že právě někde v tom paralelním vesmíru by tě ten muž opravdu dokázal udělat fakt nejvíc šťastnou, jakou bys mohla být, ale to by ten muž se musel o tebe skutečně zajímat. Nebo pro toho muže by se tady musela být v něčem důležitá. A bohužel ta brutální pravda je tady taková, že pro toho muže zase tak důležitá nejsi. Jo? A to je takové nějaké téma, to je nějaké takové jako téma, které ti ten člověk prostě neřekne. Protože v této chvíli ten muž je Saint-Germain. On řídí a ovládá právě jakoby ten vztah a to, v jaké míře si umíš být prostě šťastná a v jaké míře i umíš být nešťastná. Protože on je ten, který řídí tento vztah nebo kontroluje tento vztah. Jo, kam povede, v jaké intenzitě povede. Ale vlastně možná to nejvíc brutální je, že ten člověk se s tebou fakt jako zahrává. Skrytě, ale ano. Protože co ten člověk vlastně doteď dělal, je, že tě mohl ten člověk i přesvědčit o tom, že seš prostě nějak jako speciální v jeho životě. Jo, ale to jsou prostě triky a kouzla právě toho Saint-Germaina. Jo, muže, který prostě vytváří pro tebe dojem, že pro něj něco znamenáš, že jsi pro něj extra prostě důležitá. Ale nejsi. Protože vy ten progres v tom vztahu nemáte. Vy naopak stojíte, věci jdou velmi jakoby pomalu, ale on tady prostě slovíčkami, jo, tě přesvědčuje, jak moc tě třeba má rád, jak moc tě třeba chce vidět, nebo jak moc jsi pro něho důležitá, ale nejsi. Ty ve skutečnosti nejsi pro tohohle člověka důležitá. Ten člověk jenom prostě mele na puse, jo. A to je problém právě toho muže, že on víc mluví, než víc koná. A ty
ho radši více posloucháš, než pozoruješ, co vlastně dělá. A to je ten tvůj největší problém. Protože ty věříš jeho slovům, ty věříš, jak moc pro něho důležitá jsi, jak moc tě chce vidět, jak pro něho prostě něco znamená, jak speciální jsi. Ale prostě ta nejkrutější prostě pravda, kterou já z toho fakt výkladu cítím, že pro toho muže jako důležitá vůbec nejsi. Jo, pro toho muže prostě nic tak jakoby extra neznamenáš. Jo, ten člověk jenom nějakým způsobem z tebe jakoby benefituje. Benefituje z tvého času, benefituje z tvé pozornosti, benefituje možná z tvýho těla, já fakt netuším. Ale prostě ten člověk je ve vztahu s tebou, protože tady vidí něco pro sebe. A dokud tady něco mít pro sebe bude, tak je ti schopný opravdu nakecat úplně cokoliv. Jak moc je pro něho důležitá, jak moc jsi speciální, jo, jak moc tě prostě miluje, jak tě moc má třeba rád, jo, a tak dále, jo. Zatímco ty mu budeš nějakým způsobem věřit, jo, budeš tady něco servírovat, protože on z toho něco opravdu čerpá. Ale zatím ty se budeš cítit prostě mizerně. Protože bohužel ten člověk má tady takovou jako moc. Jo? Moc prostě udělat různé lidi opravdu skutečně jakoby šťastnými. Jo? A ten člověk tohle dělá. Ten člověk tohle normálně ve svém životě dělá, protože jsou lidi v jeho životě, které on dělá neskutečně jakoby šťastnými a dokáže mít až pro ně léčivou energii. A jsou pak tady potom lidé, do kterých, do skupiny, do které patříš i ty, jo, kde se tak ten člověk jenom tváří jakoby dobře nebo chová se jenom jakoby dobře, ale všechno je to jakoby na oko. Jo, a i když ten člověk není hrubý vůči tobě, neříká ti ošklivý věci, nedělá vůči tobě ošklivý věci, tak přesto se cítíš mizerně, někde uvnitř, protože ty nezáříš. Ty seš taková nějaká všelijaká, ale nejsi taková ta verze, kterou víš, že jsi. Ty nezáříš tak, jako kdybys byla prostě kdysi dávno, kdybys byla zamilovaná. Jo, tak to jde prostě z tebe vidět, když se podíváš na fotky. A byla bys puberťačka, byla by fakt zamilovaná. A měla by si třeba první lásku, druhou, třetí, to je jedno. Tak prostě pořád bys vypadala úplně diametrálně odlišně, jinak, než jak vypadáš teď. A přitom ten člověk opravdu na tebe používá různé prostě triky. Jo, různé. Ale protože on z něčeho benefituje. Jo, něco tady v tom stavu s tebou prostě je. Protože toto není definitivně vztah duchovní. Jo, není to partnerství duše, není to nic. Je to prostě vztah, kde ten jeden prostě rozpoznal toho druhého a rozpoznal tam něco pro sebe. A právě pro to sebe ten člověk tady je. Ten člověk je tady prostě v tomhle stavu s tebou pro své osobní důvody, pro sobecké důvody. Jo? A právě proto, že tam prostě pořád ty výhody nebo já nevím cokoliv, co toho člověka jakoby láká na vztahu s tebou, tak to tam pořád je. O to víc bude lojální. Ale lojalita tohohle člověka vůči tobě se bude měnit, jak je tento stůl prostě plný. A pokud tento stůl bude prázdný, tak stejně prázdné budou jeho sliby, stejně prázdné, jo, nebo neexistující bude jeho lojalita. Ten člověk na tebe opravdu zkouší triky, jo, prostě tě úplně okouzlil, ale jako by ti ve skutečnosti neukázal žádný trik. Jo. Kouzelník, který tvrdí, že kouzlí, ale neukazuje ti žádné kouzlo, reálné kouzlo. Jo. A je to jako kdyby si prostě mu musela jakoby abstraktně věřit, jo, že to kouzlo jakoby dělá, ale ty seš někde vnitřně opravdu zklamaná. Jo. A bohužel, co vidím jakoby v budoucích energiích, ty prostě do budoucna, jo, tím, že už je to tady tak nastavené, že se věci opravdu nehýbou, jo, a proto člověka opravdu tak speciální a důležitá, jakoby fakt nejse, jo,
ten člověk ti to také i dokáže. Jo, protože i pro tohohle člověka, jo, skončilo nějaký hodování. Jo, prostě, jo, tady prostě nějak zapracuje prostě rovina, jakoby karmy. A prostě i pro tohohle člověka prostě nějaký hody skončí. Jo, a ten člověk se ti prostě jakoby ukáže. Jo, a vlastně se ti tam možná i potvrdí, jo, že prostě pro toho člověka tak důležitá nejsi. Jo, že vlastně ten člověk ani není tak emoční, jak se zmyslela, že je, jo, taky tě třeba hodně překvapí nebo zklame, jo, že ty emoce tady v něm vůbec jakoby nefigurují. A to si vždycky si zmyslela, že tam něco emočního je, ale ty nakonec zjistí, že tam nikdy nic emočního nebylo. Jo, nic emočního nebylo. Ale to, co je tam jakoby důležité, je, že s tímhle člověkem jakoby nebudeš. Jo, protože tam není jakoby posun dopředu, jo, ani dozadu. Tam není posun hlavně dopředu, jo. A máš tady kartu vůz a kde není karta, kde není energie dopředu, tak se ty kolečka prostě toho vozu porouchají a prostě končíš, jo. Takže, jak říkám, pro tohohle člověka končí hody. Končí tady pro něho nějaké sobectví. Ten člověk se ti jakoby i ukáže jako největší omyl ve tvém životě. Ale samozřejmě později pochopí, že to byl v podstatě lekce, kterou ses i naučila. Jo? Ale prostě bohužel. Neznamená to, že když pro toho člověka nejsi speciální, ale on si hraje na to, že speciální jsi, že speciální nejsi. Prostě je to tak. Moc mě to mrzí, když ti to musím prostě takhle říct. Ale neznamená to, že když nejsi pro tohle člověka speciální, že speciální nejsi. Jen nejsi speciální prostě pro tohle člověka, i když by si to fakt přála, aby to tak bylo. Ale ten člověk neumí ocenit, jo, něco dobrého, něco skutečného, něco reálného. Tak se nediv, když tě jako speciální nevidí. Jo, to budeš muset vidět potom později ty v sobě. Jo, a jak říkám, velmi brzy se dozvíš, jak moc opravdu nedůležitá pro toho člověka si. Ano, bude tě to bolet. Ale myslím si, že víc by tě bolelo, kdyby si zůstávala takto ve tvé, této energii a jenom prostě věřila nějakým slovíčkům, jo, nebo těm drobkům, které by si tady získávala. Jo, ty se už teď prostě cítíš jako necítíš se šťastné. A buď si to nalháváš, nebo věříš, že to bude lepší, ale prostě ty nejsi v tomhle vztahu 100% naplněna. Ten muž ti nedává absolutně 100%, jinak by ses nemohla cítit takto. Jo, ten muž ti dává fakt drobky. Jo, ale ty si ho stále ještě jakoby ospravedlňuješ, jo, nebo si ho chráníš, nebo bráníš. Nicméně tohle nebude věčně trvat. Jo, a naštěstí ten vztah opravdu skončí, protože a ty přestaneš se cítit takto, jak se cítíš a dáš si fakt jako šanci, jo, fakt poznat něco autentického, něco jiného, jo, ale hlavně něco přirozeného, upřímného, jo, toto mě prostě přijde jedno velké divadlo, jedna velká komedie, kde asi jediný upřímný hráč si tady ty. Jo, jinak všechno je takové jako vychcené. Jo, ten člověk je neskutečně vychcený, vyčuraný. Neskutečně. Ty to zatím jakoby nechceš vědět, protože pro toho člověka máš jakoby neskutečný city. Ale to je důvod, proč ty se cítíš takhle naprd. Jo, protože ty cítíš motivy toho člověka. Jo, nezávisle, co ti říká. On se k tobě nikdy nezachoval ošklivě. Pozor. Nikdy se k tobě nezachoval hrubě. Nebo nechová se k tobě hnusně. Jo, nebo arrogantně, ignorantně. Nebo že by neuměl dělat blbý gesta. Hodný, pěkný gesta. On právě dělá všechny tyto gesta, kdy se k tobě chová velmi galantně. Jo, kdy pro tebe dělá různé drobnosti. A přesto se cítíš naprd. Protože ty vidíš možná tuto tvář, ale ty cítíš jeho duši a jeho duše tě prostě ráda nemá. Jo, ten člověk je tady pro nějaký benefit a to je, proč se cítíš tak blbě. Jo, nebo proč tak nezáříš, protože všechno to tam je, ale nějakým způsobem to tam ve skutečnosti není. Jo, a jak jsem říkala, brzy
odhalíš i duchovní podstatu tohodle člověka, pochopíš, že vlastně jen ty jsi tady byl ten upřímný hráč. Tak jo, já doufám, že tenhle výklad opravdu urgentně najde ty, kteří mají slyšet.